Přátelé, a máme konec. Momentálně je 2:30 ráno a stromeček se dělal tradičně. To dělala Šárka, se dělal takový detaily. Tak letos ten stromeček se dělal klasicky 4 hodiny. Přátelé, mějte se hezky. My jdeme blahoslavně padnout a Vánoce jsou tady zase. No, a pak jak mi to řekne, to je svátky klidu a míru. To je strašně, nevíte si, že se servete, padnete, teď přijde vlastně šedrý den, vzím si pohádku a znaveně romanticky lehnete, padnete za vlast, protože vás ty Vánoce každý vždycky se kapí. Mějte se hezky, ajulky. Nádhera, a když takhle vezmeš, podívej se. Echlíf. No to jsou ty svátky pohodu. A hlavně, znám taky jedny rejpaly, ty v kolegě furt zpíval, že by tě mít celý rok. Tak já opravdu nevím, starší jednou za rok. A už je dělám po 8:30 a...
Já vám přeju co nejúspěšnější rok 2021, krásný Vánoce, přeju vám hodně štěstí, lásky, spokojenosti a co nejméně toho viru. No a já jsem se odborně namaskoval, nalíčil, abych vám udělal hodně radost, škutla komenčka, Šárka čistila kotel a já jsem se odborně o ten kotel šel umazat. Takže vidíte vše pro video a já jsem si říkal, když to může mít Moni, tak to můžu mít i já. Takže já to dneska na Moni, to se krásně a krásný prožití vánočních svátků a hodně štěstí do nového roku 2022 a hlavně, aby jsme už nebyli pozitivní a buďte pouze negativní a s pozitivní náladou. A naučme se poslouchat jeden druhého, naslouchat jeden druhému krásné řeči. Já se s vámi loučím. Ahoj, Luky. Čau.